Sháníš ideální práci? Už nemusíš. Jsme Ideál Automotive a vyrábíme díly pro nejlepší auta na světě. Do našich závodů hledáme kolegy do výroby i do skladů. Nabízíme atraktivní příjem, 13. mzdu, týden dovolené navíc, náborový bonus, věrnostní prémii a do práce tě pohodlně přivezeme naším autobusem. Více najdeš na ideálněvideálu.cz.